Výhra je určitě důležitá, ale nesmíme v dalším zápase zaspat a musíme hrát svoji hru. Utkání bude určitě běhavé, ale nesmíme zaspat na začátku zápasu a musíme hrát svoji hru. Určitě se cítím dobře, ale je to zásluha celého týmu a hlavně mojí lajny. Určitě ano, vždycky když chceme, tak dokážeme zápas otočit. Koukal jsem, že tam mají spoustu hráčů, který mě dobře vystřelit, ale je to furt nováček soutěže, takže nesmíme je nechat hrát. Musíme hrát svoji hru. Bodů mohlo být určitě víc, ale jedeme dál a nezastavujeme.